Astma je dlouhodobé onemocnění a je důležité ho udržovat pod kontrolou pomocí následujících typů. Je důležité preventivně každý den používat inhalátory, i když jste v pořádku. Můžete tím předejít dlouhodobému poškození a astmatickým záchvatům. Pokud za předepsané léky platíte, možná by stálo za to zvážit program předplatného. Můžete to probrat se svým lékárníkem. Poznejte lépe své astma a porozumějte tomu, co je pro vás normální. Je dobré vytvořit si ve spolupráci s vaším astmatologickým týmem akční plán. Pokud máte potíže číst anglický text, což platí pro mnoho lidí, je plán k dispozici v různých formách, nebo možná budete chtít dostávat informace jiným způsobem. Zeptejte se na to svého astmatologického týmu. Když budete mít akční plán, který lze snadno dodržovat, můžete tím snížit pravděpodobnost, že skončíte v nemocnici. Díky němu můžete vědět, co dělat, pokud se budou příznaky zhoršovat a když nastane astmatický záchvat. Používání úlevového inhalátoru, často modrého inhalátoru, více než třikrát týdně, infekce hrudníku, kašel, Časté sípání nebo pravidelné noční probouzení jsou příznaky toho, že vaše astma není pod kontrolou. Může to být způsobeno tím, že preventivní inhalátor neužíváte správně, nebo si ho zapomínáte vzít. Můžete to probrat se svým astmatologickým týmem, který by měl být schopen lépe udržovat vaše astma pod kontrolou. Používáním inhalátoru správným způsobem zajistíte, že vám léky přinesou tu nejlepší ochranu. Jejich nesprávné použití může způsobit bolest v ústech a snížit účinnost léků. Proto je tak důležité, aby vaši techniku zkontrolovala zdravotní sestra, praktický lékař nebo lékárník. Existují i jiné léky, jako jsou tablety a pokročilá léčba, jako jsou injekce biologické léčby, které lze aplikovat doma, které mohou pomoci. Pokud se trápíte s astmatem, musíte o tom informovat svého praktického lékaře nebo astmatologickou sestru, aby se na to mohli podívat. Každoroční vyšetření astmatu v ordinaci praktického lékaře je užitečné, abyste si ověřili, jak se vám daří s astmatem a léčbou. Můžete si zkontrolovat způsob používání inhalátoru, ujistit se, že užíváte správné léky a dát svému týmu vědět pokud máte nějaké obavy o svůj hrudník. Můžete mít otázky týkající se tradičních léků. Můžete si také dopředu plánovat dovolené nebo zvláštní příležitosti. Možná plánujete půst z náboženských důvodů a možná budete muset odpovídajícím způsobem upravit své léky. Váš astmatologický tým vás může podpořit a je tu pro vás po celý rok, nejen při každoroční kontrole. Přestat kouřit, cvičit, udržovat si zdravou váhu a vyhýbat se věcem, které spouštějí vaše astma. Pokud je to možné, to vše je užitečné pro udržení příznaků astmatu pod kontrolou. Udržujte, prosím, své očkování aktuální. Můžete být vystaveni většímu riziku virů, jako je chřipka nebo COVID. Objednejte se ke své astmatologické sestře praktickému lékaři nebo si promluvte se svým lékárníkem ještě dnes, pokud máte obavy o udržování astmatu pod kontrolou soutu, aby vám pomohli.